mirote, bararaftu, megamaftu, bararaftu, miro Jezus, oči výpe, váš mande, udinia, bararaftu, megamaftu, bararaftu, miro Jezus, oči výpe, váš mande, udinia. Golgotha, tu Jesus genaamd. Doet moedarde, was mande, mirode. Bararaftu, megamaftu, bararaftu, miro Jesus. Oči výpe, was mande, udia. Oggi vive váš mandel udia. Aleluja, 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 miro Jezus. Oggi vive váš mandel udia. Aleluja, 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 miro Jezus. Oggi vive váš mandel udia. Andro Chrámovský rád, vede v lesme mága, nech živí peny, nech živí peny. Andro Chrámovský rád, vede v lesme mága, nech živí peny, nech živí peny. Tu Salmiro Barora, tu Salmiro Krali, bararaftu, te vlamiro, a te vlamiro nek barede, a tu Salmiro Barora, a tu Salmiro Kralis, tu Salmiro Barora, a tu Salmiro Kralis, bararaftu, te vlamiro nek barede, tu Salmiro Barora, a tu Salmiro Kralis.
přeložit? Měli byste to přeložit? Vy, co jste se hlásili, že umíte romsky? Co jsme zpívali? No to je jasné, všechny byly Ježíš. A co tam bylo? Ta poslední, to Bararaftut Devlamíro. Bararaftut Devlamíro. Co? Nikdo si netroufáte? Já vím, co je tu Salmíro Barodel. Jsi můj dobrý bůh. Marek vám řekne ty slova trochu, to Bararaftut Devlamíro, co jsme zpívali. Co jsme zpívali v češtině. Zpívali jsme o tom, že vyvyšovali jsme Pána, Boha, Ježíše, že je král náš. A v našem jazyku, že je můj král. A to je pořád dokola. To je pořád dokola, to je pořád stejné. Pojďme. Ať svá živa. Živý je Pán Ježíš, živý je Pán Ježíš, živý je Pán na věky věků, na věky věků. Živý je Pán Ježíš, živý je Pán Ježíš, živý je Pán na věky věků, věky věků. Živý je Pán Ježíš, živý je Pán Ježíš, živý je Pán na věky věků. Nebo tak miloval svět, že si nás svého jednorozeného za nás dal, za nás dal, aby žádný, kdo uvěří, nezahynul, měl život věčný. Živý je Pán na věky věků, věky věků, amen. Živý je Pán Ježíš, živý je Pán Ježíš, živý je Pán na věky věků, věky věků. Živý je Pán Ježíš, živý je Pán Ježíš, živý je Pán na věky věků. Věky věků, na věky věků. Hosana Bohu na nebi, na nebi. Hosana Bohu na nebi, na nebi. Hosana Bohu na nebi, na nebi. Hosana Bohu na nebi, mezi nami. Hosana Bohu na nebi, mezi nami. Hosana Bohu na nebi, mezi nami. Hosana Bohu na nebi. Hosana, Hosana, Hosana Bohu na nebi. Hosana, Hosana, Hosana Bohu na nebi. Jméno slavíme tvé, aleluja, chválí tě srdce mé, oh, aleluja, vyvýšen buď, o Bože náš, Hosana Bohu na nebi. Vyvýšen buď, o Bože náš, Hosana Bohu na nebi, na nebi. Hosana Bohu na nebi, na nebi. Hosana Bohu na nebi, na nebi. Pán Ježíš, Pán Ježíš, Pán Ježíš je všech králů král. Pán Ježíš, Pán Ježíš, Pán Ježíš je všech králů král. Jméno slavíme tvé, aleluja, chválí tě srdce mé, aleluja, vyvýšen buď, o Bože náš, Hosana Bohu na nebi. Vyvýšen buď, o Bože náš, Hosana Bohu na nebi. Hosana Bohu na nebi, Hosana Bohu
Bohu na nebi, mezi nami, hosana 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 náš Pán, zpíváme si Bůh, si náš Pán, ať každý ví, jak nádherný si Pán. Si Bůh, si náš Pán, zpíváme si Bůh, si náš Pán, ať každý ví, jak nádherný si Pán. Aleluja, si Bůh, si náš Pán, zpíváme si Bůh, si náš Pán, ať každý ví, jak nádherný si Pán. Jméno krásné má, ale přemývá, nádherný si Bůh, náš Pán. Jméno krásné má, ale přemývá, nádherný si Bůh, náš Pán. Si náš Pán, zpíváme si Bůh, si náš Pán, ať každý ví, jak nádherný si Pán. Náš Pánův Pán, si Bůh, si náš Pán, zpíváme si Bůh, si náš Pán, ať každý ví, jak nádherný si Pán. Jméno krásné máš, chvále přebýváš, jak nádherný si Bůh, náš Pán. Aleluja, si Bůh, si náš Pán, zpíváme si Bůh, si náš Pán, ať každý ví, jak nádherný si Pán. Hosana Bohu na nebi, hosana Bohu na nebi, si Pán. Hosana Bohu na nebi, si Král, si Bůh, náš Pán, zpíváme si Bůh, náš Pán, ať každý ví, jak nádherný si Pán. Aleluja, si Bůh, náš Pán, zpíváme si Bůh, náš Pán, ať každý ví, jak nádherný si Pán, si Pán. Živý je Pán, Ježíš, živý je Pán, Ježíš, živý je Pán, na věky věku, amen. Živý je Pán, Ježíš, živý je Pán, Ježíš, živý je Pán, na věky věku, amen. Živý je Pán, Ježíš, živý je Pán, Ježíš, živý je Pán, na věky věku. Budeme potom ještě dál zpívat. Nelekli jste se nás? Líbí se vám, jak zpíváme? I vám mladým, jo? Jo? Dobře. Já vám teďka řeknu něco ze svého života a potom z Božího slova. Teďka, když mě takhle vidíte tady, tak co byste o mě řekli? Co byste o mě řekli, když mě tady teďka tak vidíte? Kromě toho, že jsem plešatý tady. Že jsem červený? Že mám červenou polokošili, ne? Co byste o mě řekli? Jo, fakt? Jo?
Takže prý pěkně zpívám. Super. Tak víš co? Pojď tady, pojď ke mně. Neboj se, neboj se. A zkus o mě něco říct. Jako vůbec, buď úplně v pohodě. To, co jenom u mě víš, řeknu. Pěkně zpíváte? Pěkně zpívám. A jsem taky pěkný? Asi jo. Asi jo. Dobře, tak a jak se jmenuješ, prosím tě? Erik? Erik nebo Erika? Ch? K, Erik. Tak jo, díky Eriku. Tak ty jsi mě teďka viděl poprvé v životě, že? A říkáš prostě, že krásně zpívám. Já bych zavolal vás. Jo. My jsme se spolu už trošku totiž bavili, takže já nevím teda, jestli paní, slečna nebo paní asi, že? Tak zkuste něco vyříct u mě teďka. No, a do mikrofonu? Mluvila jste někdo do mikrofonu? Já říkal, že to bude na 2 hodiny. To bude o mě na 2 hodiny? Já taky ne. Tak asi, že jste sympatický. Takže krásně zpívám, jsem sympatický. No a třeba něco, co jsme se bavili tam? Šlo z toho něco poznat? Ještě o nás, o mě, nebo tak? Odkud se... No tak jste určitě asi z Moravy. Z armády spásy. Jsme se tam totiž bavili o tom, co ta naše práce, že? Co vlastně děláme. No. Tak jo, tak děkuji. Já vás teda nebudu trápit tady především, ale ještě někoho potrápím, nebojte se. Zvedáš mu ruku? Jo? On se stydí, že? Se stydí, že? Ale máš tady něco pěkného pod bradou. Vypadá dobře. Tak, teďka bych poprosil Kristýnku. Pojď sem. Já si myslel, že tady dneska zašije, víte? Ale to neklaplo. Tak teďka řekni něco ty o mě. Ale jenom samé dobré věci, prostě. To je náš pastor zabavy, no tak je hodný. Že krásný, sympatický, hodný, jo? Zapamatujte si to. Ale to není všechno. Já jsem ještě neskončila. Ale když není něco po jeho, tak máme tady všichni za uši, nám dává karta, že nám dává. Ne, je to hodný člověk. Petr Kovačík je hodný člověk. Stačí, ne? Ještě něco? A je to boží dítě, ano. Marek. A patří Bohu, je to boží dítě. Tak, kdo z nich myslíte, že mě znal nejvíc zatím? Kristýnka? Jo? Tak já pozvu ještě Marka. Pojď, Marku. To je Marek Gyňa. Já bych o něm mohl mluvit až do rána tady, tak uvidíme, co řekne on o mně. Peťa. Už bylo řečeno, že je dobrý člověk. Je to pastor, který vede sbor v Opavě. V Čermné taky. To taky. Je ženatý. Má 3 děti. 3 dcery. 3 dcery má. Manželku má. Uvěřil v Pána Ježíše, takže má i spasení, Peťa zadarmo. Má Boží slovo teď a co bych o něm ještě tak řekl, pomáhá rád lidem, a i bezdomovcům, všem lidem. A myslím si, že je v Božích očích dobrý člověk. Samé dobré věci. Já vás zavolám postupně asi všechny a hlavně, kdo z toho vytěží dneska, budu já tady. Tak Zdeňku, pojď.